Byla jednou jedna královna, kterou vládnutí příliš unavovalo. A protože jí nikdo nemohl pomoci, byla často smutná a zoufala. Tu se objevil malý dušežrout a pravil, se mnou ti půjde všechno z nás. Spolu dokážeme vše a já tě učiním mocnější než kdy předtím. A královna se podívala, a co ti za to musím dát? Ale jen pár maličkostí, usmál se dušežrout. To zní dobře, souhlasím a později dušežrouta určitě jednoduše přelstím, řekla si královna. To zatím vždycky vyšlo. Jenom tentokrát to tak úplně nevyšlo.